Dobré ráno, zaposlouchejme se do žalmu 24. Žalm Davidův. Hospodinová je země se vším, co je na ní. Svět i ti, kdo na něm sídlí. To on základ na mořích ji kladl. Pevně ji usadil nad vodními proudy. Kdo vystoupí na Hospodinovu horu? A kdo stanout smí na jeho svatém místě? Ten, kdo má čisté ruce a srdce ryzí. Ten, kdo nezneužije mou duši. Ten, kdo nepřísáhal stivě. Ten dojde požehnání od Hospodinova. Spravedlnosti od Boha své spásy. To je pokolení těch, kdo se na jeho vůli dotazují. Ti, kdo hledají tvou tvář, toť Jákob. Brány, zvedněte výše svá nad Praží. Výše se zvedněte v chody věčné, ať může vejít král slávy. Kdo to je král slávy? Hospodin, mocný bohatýr. Hospodin, bohatýr v boji. Brány, zvedněte výše svá nad Praží. Výše je zvedněte v chody věčné, ať může vejít král slávy. Kdo to je král slávy? Hospodin zástupu. On je král slávy. Přeji nám všem, aby i skrze nás ten dnešní den byl král slávy oslavený.